Tak jako vždy se i dnes bude mluvit o spoustě zajímavostí a událostí. Sledujete VIP zprávy, dobrý večer. Když v roce 2003 ohlásila skupina Vltava svůj konec, pro spoustu fanoušků to bylo veliké zklamání. Vtipné mnohoznačné texty a jemná rockovo-jazzová hudba ale zřejmě začala chybět i samotné skupině. Možná proto je Vltava zpět i s novým albem. Kolumbijská zpěvačka Shakira prožívá v posledních dnech velké vzestupy a pády. Je to jen pár dní, co dostala nabídku stát se poradkyní amerického prezidenta. Ukrajinský prezident ji pro změnu pozval, aby otevřela stadion pro fotbalové Euro 2012. To ale není jediné, co se v jejím životě děje. Pokud sníte o dokonalé rodině a ne vždy jsou vaše sny vyslyšeny, možná vás zaujme český film Dům. Ten už za pár dní zamíří do našich kin. V hlavních rolích se objeví držitel českého lva Miroslav Krobot, debutující Judith Bardos a držitelka ceny Thálie Taťána Medvecká. Jestli máte rádi Hanku Zagorovou stejně jako já, tak mám pro vás dobrou zprávu. Tato uznávaná zpěvačka se rozhodla pro své fanoušky vydat novou desku, a to rovnou trojalbum. Kromě dvou novinek jsou na něm samé staré hity. Důvodem ovšem není to, že by zpěvačka neměla čas na novou tvorbu. Hanka prostě a jednoduše chtěla potěšit své příznivce. Herečka Bára Munzarová prochází těžkým životním obdobím. Její maminka bojuje s vážnou nemocí, její vysněný vztah je propírán médii a do toho 6 divadelních rolí. Bára se ale pořád usmívá a o tom, že vše zvládá, nás přesvědčila při zkoušce chystané hry Hledání slov. Z VIP zprávě to vše. Ve 21.27 si nenechte ujít soukromá dramata.